den, vážení přátelé, zdravím vás z Univerzitního centra v Telči. Rád bych vás všechny pozval na vernisáž malé letní výstavy obrazů Míly Doležalové a Jiřího Mareše. Vernisáž se bude konat 1. července od 16 hodin v naší univerzitní knihovně. A jedná se v podstatě o takovou malou letní expozici, která má především pozvat všechny na příští rok, kdy budeme společně s našimi partnery, to znamená s městem Telč a s krajem Vysočina, slavit 100. výročí od narození paní Míly Doležalové. Sama autorka k Telči neodmyslitelně patří, protože zde dlouhodobě působila, nakonec zde také zemřela a celou její pozůstalost dostala do správy Česká dominikánská provincie, která Masarykově univerzitě zapůjčila tyto obrazy a my je můžeme nyní spravovat a představovat veřejnosti, na což se velmi těšíme.